Příjemný podvečer, vážení a milí přátelé, vítejte u Letem světem internetem. Dnes je středa 23. září 2020. Já vám přeji příjemný poslech a nejprve se podíváme na projev Vladimíra Vladimiroviče Putina v OSN. Ten projev, jakož i další události, o kterých budeme hovořit, souvisí i s pořadem Speciál, který jsme před chvílí dovysílali, jenž byl věnován situaci ve Spojených státech amerických, jak to tam vypadá a jak jsou rozdány karty před volbami. Nicméně všechno souvisí se vším a rozhodně projev Vladimíra Vladimiroviče Putina má velký vliv i odezvu v celém světě. Takže pojďme na to. Využiji výtah toho projevu, který je na stránkách slovenského ministerstva zahraničí. Není tam tedy celý projev, ale ty nejdůležitější části. Výběr z projevu Vladimíra Putina na 75. zasedání valného shromáždění OSN. Ruský prezident zaznamenal pro členy OSN videozáznam. Kvůli pandemii koronaviru se týden na OSN na vysoké úrovni koná ve videoformátu. Stejně jako většina představitelů jiných zemí, Vladimír Putin dopředu zaznamenal 15-minutový projev, ve kterém hovořil o hlavních, podle jeho názoru, světových problémech, boji proti pandemii COVID-19, nelegitimních sankcích a otázkách přepisování historie. Podtitulek Putin označil chartu OSN za základ mezinárodního práva. Ruský prezident poznamenal, že v roce 2020 svět oslavil dvě důležitá data. 75. výročí konce druhé světové války a 75. výročí vzniku OSN. To všechno podle Vladimíra Putina umožnilo vytvořit nový světový řád, tedy pořádek. Spíš bych řekla ne nový světový řád v tom smyslu, jak my ho chápeme, ale spíš nové uspořádání světa, tak to bylo myšleno. Jeho bezpodmínečným základem se stala charta OSN, která dodnes zůstává hlavním zdrojem mezinárodního práva, uvedl. A co to znamená, vážení přátelé? Znamená to, že Vladimír Putin podporuje OSN, to znamená, tuto platformu je třeba zachovat, aby se státy na světě mohly mezi sebou dohodnout a aby mohly spolupracovat. Podtitulek prezident vyzval, aby bylo jaderným mocnostem ponecháno právo veta v Radě bezpečnosti. Ruský vůdce se vyslovil pro prodloužení platnosti raketové smlouvy s USA. Prvořadou otázkou, kterou je možné a je také nutné urychleně vyřešit, je samozřejmě rozšíření smlouvy. Ruský vůdce zároveň poznamenal, že Moskva v roce 2019 vyhlásila moratorium na rozmístění pozemních raket středního a kratšího doletu v Evropě a další regiony světa, pokud se USA zdrží takovýchto opatření, ale ruská strana na to zatím nedostala žádnou reakci. Podle prezidenta Rusko vyvine veškeré úsilí k zabezpečení strategické stability ve světě, experti musí ještě úplně zhodnotit rozsah sociálně-ekonomického šoku spojeného s epidemií, všechny dlouhodobé následky, které sebou nese, uvedl Putin. Ale je už zřejmé, že obnovení globální ekonomiky bude trvat dlouho a už vyzkoušená protikrizová opatření nebudou vždy fungovat. Tak to není úplně nejlepší zpráva. Pokud to takhle Vladimír Vladimirovič ozvučil, tak asi musíme počítat s tím, že než se
utřesou všechny ty procesy, to, co víme, že má COVID přikrýt, tak než to proběhne a než si ty procesy sednou, tak to bude ještě nějakou dobu trvat. Vypracování nových nestandardních opatření je jedním z hlavních cílů OSN, uvedl prezident. Naše logika je taková, že Rada bezpečnosti OSN by měla vzít v úvahu zájmy všech zemí, rozmanitost jejich pozic, opírat se o zásadu nejširší dohody států, ale zároveň stejně jako předtím sloužit jako hlavní spojení v systému globálního řízení, které není možné zabezpečit bez zachování práva veta stálých členů Rady bezpečnosti. Toto právo 5 vítězných jaderných mocností podle něj stále odráží skutečnou vojensko-politickou rovnováhu. Takový nástroj jako veto stále funguje, uvedl Vladimír Putin. Podtitulek: Putin opět odsoudil pokusy o přepisování dějin. Spolitizované politické pokusy o svévolnou interpretaci dějin druhé světové války se stávají úderem do základů poválečného světového pořádku, což je obzvlášť nebezpečné v podmínkách, kdy je vážně zkoušená globální stabilita, kdy se systém kontroly zbraní zhoršuje, regionální konflikty neutichají a hrozby vycházejí z terorismu, organizovaného zločinu a obchodování s drogami. Podtitulek: Ruský prezident navrhl vytvoření zelených koridorů v souvislosti s pandemií a zrušením sankcí. Vladimír Putin poznamenal, že by neměly být vystaveny obchodním válkám a sankcím a jsou potřebné na dodávky základního zboží mezi zeměmi, potravin, léků či osobních ochranných prostředků. Protokol, že právě zbavení se nelegitimních sankcí se může stát základem obnovení globálního ekonomického růstu po skončení pandemie a snížení nezaměstnanosti. Pane jo, takže to také nevěstí úplně hladký průběh a rychlý průběh vývoje. Uvidíme, možná je to jedno z těch opatření, které mají za cíl zde být v případě potřeby, to znamená v případě, že by skutečně se situace ve světě dále vyhrocovala. Odborníci musí úplně vyhodnotit rozsah sociálně-ekonomického šoku spojeného s epidemií a všechny jeho dlouhodobé následky, uvedl Vladimír Putin, ale je už zřejmé, že obnovení globální ekonomiky bude trvat dlouho. Navíc už vyzkoušená protikrizová opatření nebudou pořád fungovat. Vypracování nových nestandardních opatření je jedním z hlavních cílů OSN. Tak to už tady zaznívá podruhé. Nevím, jestli on to řekl dvakrát, asi ne. Tady to je výtah, který někdo zpracovával. Vladimír Putin nabídl vakcínu členům OSN Sputnik 5 zadarmo. Prezident oznámil členům OSN, že Rusko rychle vyvinulo sérii testovacích souprav a léků na detekci a léčbu koronavirů. A potom zaregistrovali první vakcínu na světě s názvem Sputnik 5. Rusko je připraveno poskytnout OSN všechnu potřebnou kvalifikovanou pomoc. Především nabízíme bezplatné poskytnutí naší vakcíny pro dobrovolné očkování zaměstnanců organizace a jejich institucí, uvedl Vladimír Putin. Podtitulek: Ruský lídr vystoupil za prodloužení
platnosti raketové smlouvy s USA. Prvořadou otázkou, kterou je možné a je třeba urychleně vyřešit, je samozřejmě prodloužení platnosti americko-ruské smlouvy o strategických zbraních. 3. Jejíž platnost končí velmi brzy v únoru 2021. Vedeme také jednání s našimi americkými partnery, uvedl Putin. Ruský prezident zároveň poznamenal, že Moskva v roce 2019 vyhlásila moratorium na rozmístění pozemních raket středního a kratšího doletu v Evropě a další regiony světa, pokud se USA zdrží takovýchto opatření, ale ruská strana zatím reakci na tuto otázku neobdržela. Podle prezidenta Rusko vyvine veškeré úsilí pro zabezpečení strategické stability ve světě a bude také prosazovat mírová, politická, diplomatická řešení regionálních krizí a konfliktů. Tak tolik slovenské ministerstvo zahraničních věcí, ale nezmínilo důležitou věc, kterou také Vladimír Putin řekl. Celkově tento výtah není příliš kvalitní, protože neodráží atmosféru toho projevu, která byla velmi na jednu stranu profesionální, na druhou stranu skutečně přátelská, dá se říct, a velice konstruktivní. Tak k přepisování dějin Vladimír Putin řekl, zapomínat na poučení z dějin je krátkozraké a vysoce nezodpovědné, stejně jako spolitizovaný spekulativní pokus svévolně interpretovat příčiny, průběh a výsledek druhé světové války a zvrátit rozhodnutí spojeneckých konferencí a Norimberského tribunálu. Není to jen hanebnost a zločin proti památce bojovníků proti nacismu, jde o přímou destruktivní ránu samotným základům poválečného světového řádu, což je obzvláště nebezpečné v podmínkách, kdy je vážně zkoušena globální stabilita, kdy je systém kontroly zbraní degradován, regionální konflikty neustupují a hrozby vycházející z terorismu, organizovaného zločinu a obchodu s drogami se stupňují. Dále k tomu koronaviru a krizi řekl také toto. A obecně platí, že odbourání osvobození světového obchodu od bariér, zákazů, omezení a nelegitimních sankcí by mohlo být dobrou pomocí k obnově globálního růstu a snížení nezaměstnanosti. Podle odborníků se tedy úplné nebo částečné snížení zaměstnanosti ve světě ve druhém čtvrtletí tohoto roku rovná ztrátě 400 milionů pracovních míst a my musíme udělat vše proto, aby tato nezaměstnanost nestagnovala, aby se lidé mohli vrátit do práce, mohli se postarat o své rodiny a nebyli uvězněni v chudobě, bez vyhlídek na život. To je skutečně akutní globální sociální problém, takže posláním politiky je nyní dláždit cestu obchodu, společným projektům a spravedlivé hospodářské soutěži, nikoli svazovat ruce podnikání a podnikatelské iniciativě. Pandemie zostřila řadu etických, technologických a humanitárních témat. Díky pokročilým digitálním technologiím se například podařilo rychle přebudovat systém vzdělávání, obchodu a služeb, zavést dálkové studium a online kurzy pro lidi různého věku. Umělá inteligence pomohla lékařům stanovit přesnější a rychlejší diagnózy, vybrat optimální léčebné postupy. Digitální technologie se však jako každá jiná inovace nekontrolovatelně šíří a stejně jako konvenční zbraně se mohou dostat do rukou radikálů a extrémistů všeho druhu, a to nejen v oblastech regionálních konfliktů, ale i v zámožných zemích, což představuje obrovské riziko.
tomto ohledu si nejvážnější diskuzi v OSN zaslouží také otázky kybernetické bezpečnosti. Využívání pokročilých digitálních technologií je důležité vyslechnout obavy lidí, jak moc budou v nové éře chráněna jejich práva. Práva na soukromí, majetek, bezpečnost. Musíme se naučit využívat nové technologie ve prospěch lidstva, nalézt správnou rovnováhu mezi pobídkami k rozvoji umělé inteligence a oprávněnými restriktivními opatřeními a spolupracovat na dosažení regulační dohody, která vyloučí potenciální hrozby nejen z hlediska vojenské a technologické bezpečnosti, ale také z hlediska tradice, práva a morálky lidské komunikace. Rád bych poznamenal, že během pandemie nám lékaři, dobrovolníci a občané různých zemí ukazovali příklady vzájemné pomoci a podpory a taková solidarita nezná hranic. Mnohé země si také nezištně a otevřeně pomáhali a pomáhají, ale byly i případy, kdy chyběl humanismus a chcete-li dobrota ve vztazích na mezistátní oficiální úrovni. Věříme, že autorita Organizace spojených národů by mohla posílit roli humanitární a lidské složky v mnohostranných a dvoustranných vztazích, včetně sociálních výměn a výměn mládeže, kulturních vazeb, sociálních a vzdělávacích programů, spolupráce v oblasti sportu, vědy, techniky, ochrany životního prostředí a lidského zdraví. Pokud jde o zdravotní péči, musíme co nejvíce odstranit překážky partnerství. Naše země se aktivně zapojila do celosvětového a regionálního úsilí v boji proti COVID-19 a poskytuje pomoc nejpostiženějším státům jak na dvoustranné, tak na mnohostranné úrovni. Činíme tak především s ohledem na ústřední koordinační úlohu Světové zdravotnické organizace, která je součástí struktury OSN. Domníváme se, že kapacita WHO by měla být kvalitativně posílena. Taková práce již začíná a Rusko se na ní bude podílet nejvíce. Aha, takže asi pěrestrojka WHO, to znamená vyšoupnout pohůnky amerických státních elit a dostat do organizace skutečné odborníky, kterým půjde o lidi a nikoli o peníze. To je výborná zpráva. Já teď už čerpám překlad ze stránek voda.ksb.eu, který tam připojil pán přispěvatel, který se říká Toldis. Protože ten výtah, který zveřejnilo Ministerstvo zahraničních věcí Slovenské republiky, byl skutečně žalostný. Nashromážděný vědecký a výrobní potenciál, jakož i klinické zkušenosti ruských lékařů, nám umožnili rychle vyvinout řadu testovacích systémů a léků pro detekci a léčbu koronaviru a poté zaregistrovat první světovou vakcínu Sputnik 5. Opět jsme naprosto otevření a oddaní partnerství. V tomto ohledu se ujímáme iniciativy uspořádat v blízké budoucnosti online konferenci na vysoké úrovni za účasti států, které mají zájem spolupracovat na vývoji vakcín proti koronaviru. Jsme připraveni sdílet naše zkušenosti a pokračovat ve spolupráci se všemi státy a mezinárodními strukturami, včetně dodávek ruské vakcíny do dalších zemí, která prokázala svou spolehlivost, bezpečnost a účinnost. Rusko je přesvědčeno, že je nyní nutné využít všechny kapacity světového farmaceutického průmyslu, aby byl v dohledné době zajištěn volný přístup k očkování pro občany všech států. To je opravdu elegantní způsob, jak v oblasti vakcín de facto odstavit farmaloby od zisků a zároveň i od výroby nebezpečných vakcín. Dále Vladimír Putin hovořil o tom, že
navrhuje Rusko, navrhuje uzavření právně závazné dohody zahrnující všechny přední vesmírné mocnosti, která by zahrnovala zákaz rozmisťování zbraní ve vesmíru a použití síly nebo hrozbu síly proti vesmírným objektům. Jsme si dobře vědomi toho, že bezpečnostní otázky a všechny ostatní otázky projednávané valným shromážděním OSN vyžadují konsolidaci úsilí na základě hodnot, které nás spojují, naší společné paměti, poučení z dějin a ducha spojenectví, kdy se členové protihitlerovské koalice ve jménu vítězství a míru pro všechny národy světa dokázali povznést nad rozdíly a ideologické preference. V současné složité situaci bylo důležité, aby všechny země ukázaly politickou vůli, moudrost a vizi. A samozřejmě vedoucí role zde náleží stálým členům Rady bezpečnosti OSN, mocnostem, které 75 let nesly zvláštní zodpovědnost za mezinárodní mír a bezpečnost, za zachování základů mezinárodního práva. Právě na základě uznání této odpovědnosti navrhlo Rusko svolání summitu zemí skupiny G5. Jejím účelem je znovu potvrdit klíčové principy chování v mezinárodních záležitostech, vypracovat efektivní řešení nejpalčivějších problémů naší doby. Je potěšující, že naši partneři iniciativu podpořili. Doufáme, že takové osobní setkání uspořádáme, jakmile to epidemiologická situace dovolí. Vážení přátelé, to by zřejmě měla být ta tolik očekávaná Jalta 2, ale prozatím na to ještě není čas. Až na to čas bude, až na to bude vhodná chvíle, tak se sejdou. Do té doby je možné se vždycky odvolat na koronavirus, že to epidemiologická situace nedovoluje. V propojeném, vzájemně závislém světě ve víru mezinárodních událostí je opět nezbytné jednat společně a založit to na zásadách mezinárodního práva zakotvených v chartě Organizace spojených národů. Jedině tak budeme moci splnit vznešené poslání naší organizace a zajistit důstojný život současným i budoucím generacím. Přeji mír a blahobyt všem národům světa. Děkuji vám za pozornost. Tak to byl velmi dobrý překlad. Škoda, že jsem jej nezvolila od samého začátku. Myslela jsem si, že nám bude stačit ten výtah z Ministerstva zahraničních věcí Slovenské republiky, ale ten byl opravdu, když to tedy mám říct nějak diplomaticky, tak byl krátký a neúplný. Projev měl také čínský prezident Xi Jinping. Tady mám k dispozici pouze stručné vyjádření. Když čelíme viru, musíme vybudovat solidaritu a projít tím společně. Musíme sledovat vědu, plně podporovat vedení WHO a zavést mezinárodní mechanismus reakce, abychom virus porazili. Jakékoliv pokusy o politizaci nebo stigmatizaci v této věci by měly být odmítnuty. Zvláštní je, že tato důležitá událost, jakou je valné shromáždění OSN, není příliš komentována v našem tisku. My se teď podíváme na článek z Protiproudu z 21. září, který napsal Petr Akopov a jehož titulek zní: Evropský parlament přijal další rezoluci proti Rusku. Navalnyj jako záminka ke zničení vztahů, poslanci přímo vyzývají k útoku na nepřítele. Bude Evropská unie usilovat o státní převrat? Střelíme se do vlastní nohy?
Petr Akopov komentuje nechvalně známou tradici Evropské unie, při níž těleso, jež si říká Evropský parlament, každé září schvaluje rezoluci nepřátelsky namířenou proti Ruské federaci. Evropský parlament má už takovou tradici. Každý rok v polovině září přijme protiruskou rezoluci. Letos byla přijata s názvem Situace v Rusku a otrava Alexeje Navalného. Přesně před rokem poslanci odhlasovali rezoluci o důležitosti uchování historické paměti pro budoucnost Evropy, v níž uvedli, že druhá světová válka byla přímý výsledek paktu Molotov-Ribbentrop a jeho tajných protokolů, podle nichž si dva totalitní režimy se společným cílem dobít celý svět rozdělili Evropu na vlastní sféry vlivu. Loňská rezoluce však nebyla jen o historii, ale obsahovala také přímá obvinění ruského vedení a Ruska, jehož pokrok směrem k demokracii bude stagnovat, dokud vláda, politická elita a politická propaganda budou nadále ospravedlňovat komunistické zločiny a oslavovat sovětský totalitní režim. Kreml byl navíc obviněn z překrucování historických skutečností a ospravedlňování zločinů sovětského totalitního režimu, přičemž toto jeho počínání bylo ohodnoceno jako součást informační války proti demokratické Evropě za účelem jejího rozvrácení. Čili už tehdy bylo řečeno, že Rusko vede válku proti Evropě a po hříchu bylo označeno za agresora. Současná rezoluce rozvíjí tendenci z loňského roku tím, že rovnou navrhuje zaútočit na nepřítele a o ním nepřítelem se rozumí Rusko jako takové. Za rezoluci o Navalném hlasovalo 532 poslanců, o 3 méně než před rokem. To je absolutní většina Evropského parlamentu. Těch, co hlasovali proti a zdrželi se hlasování, bylo všeho všudy jen půl druhé stovky. Jistě, Evropská unie není řízena Evropským parlamentem, tělesem, které se tak nazývá, a dokonce ani Evropskou komisí, to znamená Evropskou vládou, ale Evropskou radou, která zahrnuje představitele všech 27 států EU. Avšak role Evropského parlamentu je také důležitá, protože odráží názory nejaktivnější části evropské politické třídy, oné elity, která se zabývá evropskou integrací. Velká část nebo dokonce i většina národních elit, ať už v Německu, Francii nebo Itálii, může mít sice na konkrétní otázky svůj vlastní názor, který se silně liší od názoru Evropského parlamentu, avšak hlas kolektivního agitátora a organizátora má velký ideologický a propagandistický význam. Podtitulek Ostudná provokace. Rezoluce o Navalném směřuje k revizi vztahů s Ruskem. I proto lze oprávněně říci, že Evropa stojí před historickou volbou. A kdo ji před ní staví? Ta část evropské elity, která se obvykle nazývá atlantická, ale v tomto případě lze definici zjednodušit na rusofobní. Evropu tlačí k tomu, aby se definitivně a natvrdo vrátila na svou obvyklou historickou cestu. Démonizaci Ruska a otevřenou konfrontaci s ním. Ačkoliv významná část národních elit většiny evropských států, včetně těch největších, zjevně není připravena takovou volbu učinit a bude odolávat nátlaku, Rusko se musí postavit k vyjádřenému postoji Evropským parlamentem se vší rozhodností. I když nyní návrhy na zaujetí tak rezolutního postoje nebudou přijaty, samotný fakt jejich vyslovení naznačuje, nakolik tvrdý boj se v nejbližších letech okolo ruského tématu mezi evropskými elitami rozehraje. Podstata šestistránkového dokumentu je obsažena v jeho závěrečné části.
zde po 5 stránkách odsuzování a obviňování Ruska začínají konkrétní doporučení, ovšem i popis přibližující situaci v Rusku je více než podivný. Například se vší vážností se v něm říká, že pokus o atentát na Navalného byl součástí systémového úsilí umlčet hlasy disidentů v Rusku, zejména s cílem ovlivnit místní a regionální volby v Rusku ve dnech 11. až 13. září. Takže aby se předešlo v uvozovkách moudrému hlasování ve prospěch stoupenců Navalného, rozhodli se v Rusku poslat vedoucího ruského opozičního politika na onen svět. A to navzdory tomu, co bylo každému jasné. Absolutní většina jím podporovaných kandidátů by stejně neuspěla. A proč to věděli všichni? Paralelní realitě, v níž žije Evropský parlament, ve městech, kde před pokusem o otravu působil Alexej Navalny, Novosibirsk a Tomsk, se jeho systém moudrého hlasování osvědčil a pomohl porazit Putinovi kandidáty. Jak velké vítězství to bylo? Například v Tomsku do městské dumy sestávající ze 37 poslanců byli zvoleni 2 stoupenci Navalného, včetně koordinátorky jeho místního volebního štábu Ksenie Fadějevy. Získali 1171 hlasů, o 300 více než kandidáty ze strany Jednotné Rusko. To zajisté znamená začátek konce Putinovy vlády. No a v rezoluci se ještě poznamenává, že Alexej Navalny vyjádřil silnou podporu demonstrantům v Chabarovsku a Bělorusku a považoval změny v Bělorusku za inspiraci pro ruský lid. A proto se v Rusku rozhodli zastavit hrozící revoluci brutální vraždou. Podtitulek: obligátní povyk. Evropě není nikterak cizí operovat se smyšlenou představou o Rusku. Tato tradice existuje již mnoho staletí a stejně jako v minulosti ani dnes nelze s takovým Rusem mluvit jako rovný s rovným, v lepším případě s úkosem jako s nevychovaným dětskem, ale častěji jako s nebezpečným recidivistou, který není schopen převýchovy a jen předstírá, že je stejný jako vy. Případ Navalny odpovídá druhému scénáři. Případ Alexeje Navalného je součástí širší ruské politiky, která se zaměřuje na represivní domácí politiku a agresivní akce po celém světě, šíří nestabilitu a chaos, rozšiřuje vlastní sféru vlivu a dominance a podkopává mezinárodní řád založený na pravidlech, píše se v rezoluci. Evropské unie přirozeně takové Rusko není pochuti. Evropský parlament oficiálně dospěl k závěru, že Rusko již nelze považovat za strategického partnera, a to především ve světle antagonistické zahraniční politiky, včetně vojenských intervencí a nezákonných okupací třetích zemí. Tedy vážení přátelé, z toho se člověku opravdu dělá špatně. Z takových zjevných lží, pronášených s takovou vážností, to je něco, co může snášet pouze někdo, kdo nemá absolutně žádné svědomí, absolutně žádnou míru v čemkoliv, co dělá. No a to jsou právě americké státní elity, za nimiž všechno toto počínání de facto jde. Pokračujeme v článku a zde začínají doporučení, která dává Evropský parlament, Evropské komisi a Evropské radě. Je v nich 6 bodů a všechny vycházejí z toho, že je nezbytné přikročit k důkladnému a strategickému přehodnocení vztahů Evropské unie s Ruskem. Podtitulek: povážlivá doporučení. V
prvním bodě je výzva k revizi evropské politiky vůči Rusku a 5 hlavních zásad spolupráce s Ruskem. Dále pak požadavek na vytvoření nové komplexní strategie, která bude záviset na dalším vývoji v oblasti demokracie, právního státu a dodržování lidských práv ruským vedením a ruskými úřady. Jinými slovy, doporučuje se postavit vztahy s Ruskem na tom, jak bude EU hodnotit vnitřní situaci v zemi. Tak tomu se říká přímé zasahování do vnitřních záležitostí státu. Představte si, co by se stalo, kdyby si Rusko jako podmínku svých vztahů s EU stanovilo ruské hodnocení tamního způsobu života, přičemž hned od počátku by ho označilo za zvrhlý. Ale to jsou jen takové ochutnávky. To nejšťavnatější sousto si evropští rusofobové nechali nakonec. Druhý bod se týká výzvy zemím EU pokračovat v izolaci Ruska na mezinárodních fórech, například G7 a dalších formátech, a kriticky analyzovat spolupráci s Ruskem prostřednictvím různých platform zahraniční politiky. To je naprosto směšné. Za prvé, o nějaké izolaci Ruska už dávno nemůže být ani řeči. Dokonce samotný takový pokus způsobil větší škody Západu než Rusku, protože to zvedlo autoritu Ruska ve zbytku světa a ukázalo skutečnou velikost světa v americkém stylu. Za druhé, G8 byla zřízena Západem a tak i pro Rusko je dnes návrat k ní vyloučen. Za třetí, samotné západní země neustále naznačují, že by bylo hezké se ke G8 vrátit, například Itálie nebo Francie, nebo alespoň obnovit spolupráci s Ruskem v rámci současné západní G7 rozšířené na G11. To je zase Trumpův návrh. Ale co je nejdůležitější, především právě Evropa dnes na světové scéně kategoricky potřebuje spolupráci s Ruskem. A to jak v široké škále regionálních témat, Íránská dohoda, Libie, Sýrie, izraelsko-palestinský konflikt, tak v celku v procesu přebudování světového řádu nechystá se snad EU posílit svou nezávislost, čili odmítat na světové aréně partnerství s Ruskem znamená pro Evropskou unii střelit se do vlastní nohy. Ve skutečnosti k tomu tlačí třetí a čtvrtý bod rezoluce. Třetí bod požaduje zavedení evropského mechanismu sankcí proti Rusům zapojeným do porušování lidských práv ve stylu amerického Magnitského seznamu. V Evropském parlamentu zazněly návrhy na uvalení sankcí na zkorumpované úředníky v souladu s výsledky vyšetřování protikorupčního fondu a je zřejmé, že toto téma se bude nadále rozdmíchávat. A v samotné rezoluci se hovoří o vhodnosti nových odvětvových sankcí namířených proti ruskému režimu, tedy o další ráně již tak omezeným obchodním vztahům. Jejich symbolem se stal Nord Stream 2. Jemu je věnován samostatný čtvrtý bod, v němž Evropský parlament znovu potvrzuje svůj dřívější postoj, požadující zastavení jeho výstavby. Oni chtějí za každou cenu, přátelé, v zimě mrznout, nebo pokud možno zmrznout. Podtitulek: Třešnička na dortu. Nejpovedenější jsou ovšem poslední dva body. V jednom z nich se vyzývá Rada Evropy, to znamená prezidenti a předsedové vlád evropských zemí, k přijetí strategie Evropské unie na podporu ruských disidentů, nevládních organizací, občanské společnosti a nezávislých médií.
Jakým způsobem? Například tím, že se budou plně využívat mechanismy činnosti ochránců lidských práv, vytvářet další příležitosti pro výcvik mladých Rusů v EU a podporovat otevření ruské exilové univerzity v jednom z členských států. Vskutku úžasné, exilová univerzita, která bude připravovat koho? Kádry pro exilovou vládu? Pro takové Rusko, jaké bude vyhovovat Bruselu? Nikdo zde samozřejmě nemluví o okupační správě. Má to být krásné Rusko budoucnosti, s jakým je už nyní třeba se popasovat, na rozdíl od toho dnešního hrozného Ruska. Proto šestý bod vyzývá k okamžitému zahájení příprav a přijetí strategie EU, pokud jde o budoucí vztahy s demokratickým Ruskem, včetně široké škály pobídek a podmínek pro posílení vnitřních trendů směrem ke svobodě a demokracii. Ještě neomalenější jsou však v rezoluci obsažená doporučení neustále po Rusku požadovat zrušení nebo změnu všech zákonů neslučitelných s mezinárodním právem, včetně nelegálně přijatých nedávných změn ruské ústavy a jejího právního rámce pro volby a právní předpisy týkající se zahraničních agentů. Tady se už přímo hovoří o tom, že by se Evropa měla nejen připravit na vztahy s budoucím demokratickým Ruskem, ale také zosnovat stimuly k posílení vnitřních tendencí. Evropští poslanci nechtějí mít nic společného se současným Ruskem. Oni potřebují docela jiné Rusko. Na jehož vzniku se hodlají nepokrytě podílet. Toto již není pouhé otevřené zasahování do vnitřních záležitostí cizí země, ale jde o otevřené vyjádření záměru vyvinout veškeré úsilí vedoucí ke státnímu převratu v této zemi a k převedení ruského státu na v uvozovkách evropské standardy. Podtitulek: Sebezničující snaha. Jakou odpověď očekávají poslanci od Ruska, toho Ruska, které neustále obvinují ze zasahování do vnitřních záležitostí jejich vlastních zemí, ale které nevyhlásilo a nedopustilo se ani zlomku z toho, co obsahuje rezoluce Evropského parlamentu přijatá 17. září? Čeho se snaží dosáhnout? Úplného zničení vztahů mezi Evropskou unií a Ruskem? Rusko nemá nejmenší potřebu na současnou rezoluci reagovat a bude nadále pouze zpovzdálí pozorovat boj, který probíhá v samotné Evropě. Boj za vlastní budoucnost, kterou Evropská unie jednoduše žádnou mít nebude, pokud vůdci EU přijmou doporučení Evropského parlamentu. A nebude to proto, že by Rusko zasáhlo nějakou strašlivou odvetnou ranou a zničilo tak Evropu zevnitř, ale proto, že neadekvátnost evropských politiků a jejich činnost škodící zájmům vlastních národů zničí evropský projekt jako takový. To byl článek z 21. září a od té doby to má pokračování. Na Rusvesně vyšel článek, jehož stručný výtah vám představím. Ruský prezident Vladimír Putin v soukromém rozhovoru s francouzským prezidentem Emmanuelem Macronem v polovině září navrhl zaměřit pozornost na další verze incidentu s blogerem Alexejem Navalným, které vedou do Lotyšska, kde žije jeden z tvůrců novičoku. Informují o tom noviny Monde, čili francouzské noviny, s odvoláním na zdroje. Telefonický rozhovor mezi Macronem a Putinem se uskutečnil 14. září. Macron v rozhovoru uvedl, že v souladu s vlastní analýzou Francie
Byl Navalný otráven novičokem, což se uvádí v komuniké z Elizejského paláce. Francouzský prezident také vyzval Ruskou federaci, aby objasnila vyšetřování situace s Navalným. Tisková služba Kremlu informovala, že Putin v rozhovoru s Macronem zdůraznil nevhodnost neopodstatněných obvinění ruské strany v situaci s Navalným. Ruský prezident uvedl, že na zjištění skutečných okolností toho, co se stalo blogerovi, je potřebný přesun materiálů z Německa do Ruska. Podle Monde ruský prezident v době rozhovoru připomněl, že Navalný už v minulosti simuloval špatné zdraví. Putin vysvětlil absenci úředního vyšetřování tím, že údaje z francouzské a německé analýzy nebyly poskytnuty ruským expertům, píšou noviny. Pan Putin je přesvědčen, že je potřeba zkoumat další verze, například verzi, která vede do Lotyšska, protože tam žije vynálezce novičoku. Píše se v článku, podle zdrojů Monde, Putin naznačil, že Navalný se mohl otrávit a uvedl, že novičok je méně složitá látka, než se běžně myslí. Macron odmítl verzi lotyšské stopy a domněnku, že Navalný se mohl otrávit sám. Tak to je příklad opravdu asi hlouposti anebo skutečné podřízenosti politika, mám na mysli Macrona, který je někým velmi silně tlačen k opačným stanoviskům, protože v tom rozhovoru evidentně mu Vladimír Putin nabídl nebo ukázal, jak by se z té nepříjemné situace mohl dostat ven. Faktem ovšem je, že nedávno hořela ve Francii katedrála v Nantes a možná, že to má spojitost s tím, jak Emmanuel Macron nyní jedná. Jak víme, když si vzpomeneme, tak nejprve nastoupil do prezidentského úřadu jako jednoznačný člověk Bažin, potom si ho pod sebe dokázali přetáhnout globalisté prostřednictvím mimo jiné Donalda Trumpa. No a teď zdá se, už je zase ve spárech Bažiny a stejně tak asi i další představitelé nebo vedoucí státníci v zemích Evropské unie. Bohužel to máme i z vlastní zkušenosti, že u nás ta Bažina stále má, nebo její tedy slouhové stále mají velikou moc a veliké slovo a příznivci globalistů, nebo tedy jejich kádry, jako pan Zeman a pan Babiš, nemají tak velký manévrovací prostor, jaký by v současné době potřebovali, abychom se nedostávali do těch velice zapeklitých situací. Jak víme, tak opravdu prožíváme bezprecedentní útoky na náš stát a národ. A když se divíme, že k určitým věcem se tito lidé nevyjadřují nebo se jim jakoby podvolují, tak to skutečně nejspíš důsledek velmi silného tlaku ze strany amerických státních elit. No, ve Francii hořela katedrála, u nás se zase pořád dějí nějaké prapodivné nehody na železnici a tak dále. Jinak je jasné, co se týká toho Navalného, že je to obdoba akce Skripal, zřejmě to měl být doplněk k vyvolání Majdanu v Bělorusku, nepodařilo se ani jedno, takže Bažiny jsou stále více nervózní. Patrně tady zatím za těmi útoky novičokem stojí MI6. No a dokud MI6 nebude odstavená, tak budou tyto problémy zřejmě trvat. Ovšem na odstavení de facto Velké Británie od vlivu na evropské státy mají zájem snad všichni, včetně Německa.
pro Německo je Nord Stream 2 životně důležitým a vytvoření prostoru od Vladivostoku po Lisabon, to je něco, co by rozhodně prospělo celé Evropě, včetně samozřejmě Ruska. No tak si musíme počkat, jak to bude probíhat dál, prozatím ty boje jsou stále velice úporné a vždycky jednu chvíli to vypadá, že vítězí jedna strana, potom zase přijdou povzbudivé zprávy z druhé strany a tak to asi ještě nějakou chvíli odhaduji potrvá právě vzhledem k projevu Vladimíra Putina na Valném shromáždění OSN, kde hovořil o tom, že s koronavirem je třeba bojovat a že ty následky, které tu máme už dnes, jsou opravdu rozsáhlé a že by se tedy země měly spojit a měly by pracovat na jejich odstranění. Ale z celkové dikce toho projevu jsem vycítila nebo vnímám to tak, že celá ta situace bude ještě nějakou dobu trvat. Ono to má logiku, protože bažiny se prozatím velice úporně brání, což si myslím, že ani globální prediktor nečekal, že ten boj bude trvat tak dlouho a že bude tak tvrdý. Nevíme, jak to dopadne ve Spojených státech amerických v listopadu a po něm. Takže jsme stále v procesech. A dokud nebudou hlavní úkoly, které měl překrýt COVID-19, dokud nebudou vyřešeny, tak bude také trvat pandemie koronaviru. Teď vám přečtu článek ze serveru arfa.cz, který se dívá na jmenování pana Prymuly ministrem zdravotnictví z úplně jiného úhlu pohledu. A musím přiznat, že na tom opravdu něco je. Článek vyšel předevčírem. A teď všichni do skafandru, tah Prymulou. Geniální partie prezidenta Zemana, šílený plukovník ve střetu zájmů, teď na postu ministra. Babiš jen zírá, jak se dělá politika. Podezřelé bylo už to, že prezident Zeman a premiér Babiš řešili minulý víkend v Lánech superhrubou mzdu, zatímco jim pod okny řádila pandemie apokalyptických rozměrů. V té době už premiér Babiš věděl, že ministr zdravotnictví Vojtěch dává výpověď a že má velký problém. Čili tady to je ironie. Řešili super hrubou mzdu, no asi nikoli, že? Nápad jmenovat právě Prymulu vzešel na lánské schůzce od prezidenta Zemana. Premiér Babiš byl nejdřív v šoku. Nominace plukovníka Prymuly do křesla ministra zdravotnictví je nápad prezidenta Miloše Zemana, říká exkluzivně pro deník Arfa.cz zdroj zevnitř. Premiér Babiš byl zpočátku zásadně proti, protože má s Prymulou problém. No, vlastně ho přímo nesnáší. Podtitulek: Babiš Prymulu nenávidí? Premiér Babiš si je jasně vědom toho, že plukovník Roman Prymula je v gigantickém střetu zájmů kvůli své těsné spolupráci s nadnárodními farmaceutickými korporacemi. Jmenování takové osoby do klíčové funkce je v podstatě politická sebevražda. V normální zemi by bylo nemyslitelné, aby se takový člověk byť jen ucházel o jakoukoliv vysokou státní funkci. Česko ale není normální země. Veřejnoprávní televize zde nepokrytě kope za politickou stranu, většina velkých médií je politicky angažovaných a vedou drsnou protibabišovskou politiku, včetně těch, které patří do svěřeneckého fondu premiéra Babiše. Plukovník Prymula tak byl navzdory svému obrovskému průšvihu mediálně hájen. Byl to pan nedotknutelný, protože hrál jako figura opozice. A
protibabišovských médií. Podtitulek: Všichni vědí, že je koronavirus podvod. Všichni zúčastnění této obludné hry na pandemii musí vědět, že je to fikce. Obludná globální fikce. Nejsou žádná data, která by potvrzovala existenci jakékoliv pandemie. Není žádná pandemie a druhá vlna je jen marketingový tah. Hraje se o něco úplně jiného než o zdraví občanů. Ví to Prymula, ví to Zeman, ví to Babiš, ví to opozice, která kejhá jako hejno kachen na odstřel. V této vypjaté situaci se opět ukázala genialita šedého vlka. Prezident Zeman rozehrál partii, kde nominace plukovníka Prymuly do křesla ministra zdravotnictví je něco jako oběť dámy výměnou za obrovskou poziční výhodu. Mimochodem, i Prymula je velmi dobrý šachista. Podtitulek: Střet zájmů plukovníka Prymuly. Ještě v březnu byl pan Prymula na odstřel z pozice náměstka ministerstva zdravotnictví kvůli vazbám na velké světové farmaceutické firmy, tedy biznis, kde se točí miliardy. Ministr Vojtěch Prymulu zdědil jako problém po předchozím vedení ministerstva. Jejich spory byly zjevné, stejně jako Prymulův střet zájmů a obrovský vliv v miliardovém obchodu s vakcínami. Vojtěch tedy vymyslel tah, ať se Prymula podrobí prověrce. Tu nemá plukovník Prymula dosud. Roman Prymula figuroval ve firmě Biovomed, která dělala pro posudky na vakcíny a zároveň dělal ředitele nemocnice, která od firem antivirotika nakupovala. Současně byl Prymula předsedou vakcinologické společnosti, kde se koncentrovaly firmy vyrábějící vakcíny. Firma Biovomed oficiálně patří Prymulově dceři, která žije na Floridě v USA. Zeman geniálním tahem obrátil sílu soupeře proti němu. Teď ještě, abychom to ve zdraví přežili. Článek napsal Ota Zbergova. Tak vážení přátelé, ono na tom skutečně něco je, protože dosud byl velký tlak na pana Babiše, na pana Vojtěcha. Tomu se teď velice uleví, tak panu Vojtěchovi dvojnásob, ten dokonce pořádá nějaký koncert a spousta lidí si už koupila na ten koncert vstupenky, to jsem tedy zase zakroutila hlavou naopak, ale to je jedno, to je vedlejší. Důležité je, že se uleví v tlaku na pana Babiše, protože veškerý tlak teď bude směřovat na pana Prymulu a pan Prymula je ve velkém střetu zájmů, takže s největší pravděpodobností nebude pro něj na této pozici tak snadné prosazovat nějaké ty cizí vakcíny. Bude pro něj připadat v úvahu patrně, pokud nějaká, tak tedy vakcína ruská. Ostatně v tomto ohledu už se vyjádřil asi před 10 dny, bylo to na několika serverech to viselo, že si myslí, že ruská vakcína je celkem spolehlivá, že je bezpečná a že je to správný směr, jakým se Rusové při její tvorbě a výrobě vydali. Myslím si, že doopravdy v této pozici, v pozici ministerstva vnitra, když je o něm známo, co je o něm známo, nebude moci jen tak snadno prosazovat kdejaké cizí svinstvo, aby nám sem bylo přivezeno, nebo tady dokonce se to má vyrábět, že v Bohumili 1 miliarda vakcín, které ovšem ještě nejsou vyvinuty. A kromě toho, jeho tlak tímto způsobem byl velice snížen. Možnost toho, aby
tlačil na ostatní, byla prakticky eliminována. Navíc možná, že o ten post stál, takže nelze vyloučit ani to, že jest polichocen a možná je i trošku vděčný a má minimálně teď v tuto chvíli chuť spolupracovat. Kdo ví, ale nebezpečí těch amerických vakcín si myslím je tímto tahem opravdu, pokud ne eliminováno, tak výrazně sníženo. Navíc pan Prymula před mnoha lety se stavěl i úplně jiným způsobem k nošení roušek. Naopak je nedoporučoval, říkal, že jsou zdraví škodlivé. Takže toto všechno vlastně teď bude hrát pro nás a proti němu a proti celé té šarádě s covidem. Tak uvidíme, jak se to vyvine, ale myslím si, mě samotnou to nenapadlo, až když jsem si přečetla tento článek. Myslím si, že autor článku uhodil hřebíček na hlavičku. A ještě jedna zpráva ze Sputniku, která mě docela potěšila. Roman Blaško v Řeporyjích ukázal dokumenty ad koněv. Klaxony jej neumlčely, pravda je venku. Článek napsal Vladimír Franta. Kandidát do Senátu Roman Blaško učinil symbolický proslov, který včera 22. září 2020 přednesl na protest u Řeporyjského kůlu. Kromě rekapitulace toho, co o Koněvovi víme, umožnil nahlédnout do dvou dokumentů, jež níže publikujeme. Jde o vyjádření prezidentské kanceláře a opozici ministerstva obrany. Zbytek Blaškova proslovu je ke zhlédnutí ve videu. Vzhledem k tomu, že pomník Ivana Stěpanoviče Koněva je zařazen v evidenci válečných hrobů Ministerstva obrany České republiky podle zákona číslo 122/2004 sbírky o válečných hrobech a pietních místech, jako pietní místo podléhá jeho případné zrušení nebo odstranění či jiná změna, kromě úpravy a údržby, písemnému souhlasu ředitele odboru mimo rezortní spolupráce Ministerstva obrany. To je citát ze stanoviska prezidentské kanceláře. Ten dopis, to stanovisko je zde potom níže ofocen a tady mě zaujalo, že je opatřen datem 17. prosince 2015, vážení přátelé. Takže už od roku 2015 se připravoval tento podvratný a vlastizrádný akt stržení sochy maršála Koněva, což, jak víme, by nás mohlo stát opravdu hodně. Nejen ztrátu státnosti, ale opravdu i zánik národa. Samozřejmě to není jenom stržení té sochy, to už je dokončení celého toho procesu, na kterém se pracuje celých 30 let v symbolické rovině. Ještě z projevu pana Blaška dne 19. září 2019, prakticky před rokem, byly přijetím rezoluce o významu evropské paměti pro budoucnost Evropy spuštěny procesy vyšší fáze přepisování historické pravdy našich i evropských dějin. Proti této rezoluci hlasovala jako jediná česká europoslankyně Kateřina Konečná. To jen dokazuje, že především komunisté jsou ti, kteří jsou schopni systematicky a komplexně rozlišit toto nebezpečí, jakož i postavit se mu. No, nezdálo se mi tedy, že by se stavěli nějak vehementně proti tomuto nebezpečí, nebo že by třeba celá členská základna nebo její část přijela bránit pomník Ivana Stěpanoviče Koněva, že by se tam třeba členové střídali a vytvořili jakousi stráž u toho pomníku, aby nemohl být stržen nebo cokoliv jiného, toho jsem si tedy nevšimla, ale jinak jsem ráda, že se našel opět někdo, kdo se o tuto kauzu zajímá a kdo
to opět ozvučuje, protože je potřeba, aby socha Koněva se vrátila na původní místo, anebo aby byla postavena někde jinde na lepším, viditelnějším a důstojnějším místě, než na jakém byla. Nyní stojíme u desky Vlasovců. Vlasovci jsou symbolem nejen vlastizrady a kolaborantství, ale také zákeřného vraždění slovanských národů, tedy včetně Čechoslováků. Musíme se postavit negativním jevům a spojit své síly proti vzrůstající fašizaci ve společnosti. Jednoznačně odmítnout vnucování kultu zrádcovství. Nebudeme trpět novodobé Vlasovce, kteří jsou symbolem vlastizrady. To vypadá, jako kdyby poslouchal Valerie Pjakina, pan tady, jak se jmenuje, Blaško, Robert Blaško. Odmítáme lidsky stavět Vlasovce naroveň s těmi, kteří svou vlast nikdy nezradili a raději za vlast i nás položili život. Odmítáme přepisování ulic, hanobení a likvidaci soch. Tvrdě se stavíme proti odstraňování památníků a pomníků našim osvoboditelům. Uctívači Vlasovců jsou zrádci vlasti, hájící cizí zájmy, je to neodpustitelné, nenecháme urážet a plivat na naše národní hrdiny, jako byl prezident generál Ludvík Svoboda. Nechceme, aby se poškozovala památka všech těch, kteří za nás riskovali nebo dokonce položili svůj život. Vážení a milí přátelé, to je z dnešního Letem světem internetem všechno. Já doufám, že se mi vejde nakonec ještě alespoň krátká písnička. Přeji vám krásný večer a předávám vysílání do studia Beta.